Co tamhle vidím? Vidíte to taky? To vypadá, že tam nahoře je snad nějaký hrad? Tyjo, koukněte na to. No to mi neříkej, Porty tady má dokonce i vlastní svatyni. Myslím si, že právě jsem vám, Farku, ukázal místo, kam se vůbec nejde dostat, protože tady ta fyzika nějak nefunguje. Nazdar lidi, já jsem Extrém, vítám vás z dalšího videa, opět tak vidíte u Arku a dneska konkrétně u mapy Ragnarok. Na Ragnaroku, jak víte, jsme minule získali vejce na bleskovou vyvernu a taky vejce na jedovou vyvernu. A vlastně kromě mapy do Central jsme v této sérii původně z Genesis obletěli úplně všechny mapy Arku, kde ještě neprobíhala nějaká série, nebo jsme je prostě nenatáčeli. No a co se nám taky bohužel povedlo, to už není tak radostné, tak jsme přišli o našeho Tropeognáta. Naštěstí jsem se vrátil na Crystal Isles a přivedl Tropeognáta nového ochotníka. Chtěl jsem ho úplně stejným způsobem, má fakt pěkné barvy, povedla se nám tentokrát kombinace žluté a červené, vypadá to opravdu dobře a naštěstí jsme dokonce zachránili i sedlo z toho minulého, takže máme tady nového úžasného stíhače, který nás dneska dopraví na poslední mapu, kde jsme ještě nebyli. A nebo jsme nebyli ještě na Aberration? Kdo ví, co mám za plány s Aberration, to se nechte ještě překvapit. Každopádně pojmenujeme si určitě vyverny po nejnovějších členech, než budeme dneska hrát, a ještě vám taky řeknu, že je v Arku momentálně halloweenský update, takže budeme potkávat speciálně zbarvené dinosaury a zároveň s tím můžeme potkat třeba i kostěnou vyvernu, takže zůstaňte určitě u tohoto videa a užijte si ho až do konce. Miloš Pešček a tady máme Martina Rejsu, super, gratuluju kluci, a ještě pojmenujeme tady Tropeognáta a to po Elizabeth Bocanové, tak... Děkuju moc za přidání se jako členka i tobě, Elizabeth, a každopádně my vylétáme, dáme vyvernám povel, aby nás následovali. Doufám, že mám teda dost pokebalu, abych je všechny přepravil sebou na další mapu, kam se vydáme. No a já si myslím, že nezbývá, než zrychlit a být u toho obelisku co bydup. Já vám moc děkuju za podporování tyhletý série původně z Ark Genesis, teda kdy jsme se nakonec rozhodli cestovat po všech mapách, bylo to fakt skvělý úplně. A rozhodně jedeme dál, takže jestli vás to baví, podpořte to palcem nahoru, no a pokud vás to nebaví, tak to podpořte otočeným palcem dolů, taky to pomůže, teda takhle, otočeným, rozumíte, no každopádně můžete si zapnout i odběr a zvoneček, to taky pomůže a doufáme, že se uvidíme brzo u dalšího Arku, i když já myslím, že už to bude ta série Play as Dinou, případně jestli byste chtěli vidět třeba díl přímo na ten halloweenský event, co teďka běží, že bychom se podívali na všechny skiny, co tady jsou a případně na nějaký barvy dinosaurů, taky by to bylo určitě zajímavý. A hele, hele, ještě vezmeme cestou červený drop. Červený drop je super v tom, že vlastně vám z něho může padnout právě sedlo na Tropeognáta, jako se to povedlo nám na Crystal Isles, což jsme měli teda neskutečný štěstí, ale pochybuju, že nám padne něco takového i teďka. No, i když to padlo nám docela dobrý návod na boty, vám musím říct. Letěj za náma. Ty, kam letěli ty hajdaláci, já jsem normálně ulít. Tak jako neříkám, neříká se nadarmo, máš v zadku vrtuli, že jo? Já jsem teďka měl vysloveně trysku, ale víte co, já na ně počkám a potom se teda přesunem na další mapu. Tak jo, super, už to máme v inventáři, jsem rád, že jsem je teda našel, jedna vlastně byla až u propasti, ta blesková ta nás vůbec nestíhala, nevím, jestli to je tím, že má menší level a ta jedová ta nás stíhala úplně suprově. Já jsem bohužel ty vajíčka vyvern musel teda brát znova, ale jak říkám, povedlo se nám získat přesně ty, co nám chyběly. Pokud byste chtěli třeba vidět víc trošku vyvern a používání vyvern, určitě si podívejte na sérii ze Scorch Earth, je na ní odkaz i dole v popisku a musím říct, že tam jsme teda dělali hlavně s vyvernama a bylo to super. To jsme se vlastně cítili jako bratránek Ronalda Weasleyho, ten taky dělal pořád s drakama. Dobře, co každopádně potřebujeme tady uložit, jsou určitě ty dinosauři, bez toho to ani nejde, včetně našeho Kecala Davida, kterého jsme získali, je to vlastně Tech Quetzal, ale to jste taky viděli minule, já to vždycky uvedu, jakože je to úplná mega novinka a vy všechno už víte, vy mě prostě sledujete, takže tohle to všechno víte. Myslím si, že jsme asi zachránili všechno, co jsme sebou chtěli vzít. Možná tam ještě zkusíme dát tu spávací náboje. Jo, dobrý, ještě tady je trochu místa. Tak třeba vodu. No, nic, máme maximum. Dobře, tak takhle to budeme muset teda nechat. My už teda u sebe nic nemáme, doufám, že nás nic nenapadne. O, ale víš, co mě napadlo? Elizabeth, ty mi dej to sedlo ještě. To sedlo určitě potřebujeme. I kdybychom tady cokoliv nechali, tak to sedlo je fakt cenná věc. Takže to budeme potřebovat. Myslím si, že dneska už nebudeme moc ochočovat, takže i když narkotik je to celkem dost, tak to tady necháme. Těch totiž máme spoustu doma na Genesis, kam se dneska snad taky podíváme. No a zbývá uploadnout akorát tebe. Takže otevřeme si terminál. Pokud nevíte, jak se cestuje mezi světy, tak sleduj
uploadujte dobře. Tady stačí akorát, když vyberete, koho chcete uploadnout, dáte nahrát, potvrzeno a takhle si můžete potom vytáhnout toho dinosaura vlastně na kterýmkoliv vašem světě. A takhle se dá cestovat i mezi servery mimochodem, ale bacha na to, že se smaže to, co má v inventáři, proto je důležitý to nejdříve naházet ty věci sem a k tomu zase máte přístup z jiných světů. Tak jo, teďka uploadneme sebe. Tyjo, ale ten recept na ty boty bych aspoň potřeboval, jako ten zbytek ne, ale ten recept na ty boty, tyjo, to by celkem chtělo. Gezelin určitě potřebujeme, vyhodíme ty horší rukavice, doma na nás stejně čekají další, lepší, tak a uploadneme i sebe. Dámy a pánové, odcházíme na mapu Center. Tady si stačí jenom stáhnout předivšího, když tu mapu máme vybranou a spawneme se někde poblíž obelisku, abychom si tam mohli vzít dinosaury a taky naše věci. Jelikož jsem tuhle tu mapu vůbec neměl vygenerovanou, protože jsem ji hrál jenom kdysi, myslím při posledních Vánocích, abych našel Gacha Klauze dobře, tak vlastně tady nemám vygenerovaný skoro žádný dinosaury a to znamená, že bychom tady dneska mohli potkávat ty pěkný halloweenský barvy a teda uvidíme, jestli se nám poštěstí. Ježiš, to je světla, no tak teď, jestli na to někdo koukal v noci, tak napište do komentářů. Já to buči zase za týden ty komentáře, nebudu vědět, proč to tam píšete. Budete znít navíc jako nějaký papoušek naštvaný, ale to je jedno, napište to tam, určitě to bude fajn. Tak jo, kde tady máme někde poblíž obelisk? Támhle ne, to je mimochodem moc pěkná brána. Tak tím pádem já asi teda se rozběhnu a zkusím doplavat tamhle k tomu obelisku. Bude to asi těžký, ale jiný tady nevidím, takže je to naše jediná šance. Tak ne, tak nakonec byl jiný bližší, stačilo akorát se vydat směrem na jich, na jiný ostrov, ale tady je zase jiný problém a to je, že v té vodě jsou spinosauři, je tamhle ne? Jo, je tam spinosaurus. My jsme to obeplavali, takže v pohodě, ale každopádně nebezpečný to je. Tak jo, doběhneme k obelisku, doufám, že nás nic nesežere cestou a povede se nám teda získat naše věci. Tohle je vždycky nejhorší vlastně, když se připojíte na jinou mapu, že si tam musíte doběhnout pro věci. Jasně, mohli byste začít hrát úplně znova, ale než my bychom si udělali soustruh, když nemáme vlastně vůbec nic a nevím přesně ani kde tady je ropa, ale na druhou stranu můžete si vygooglit třeba The Center Resource Map a ono vám to najde tyhle ty věci, ale co chci říct, než bychom si udělali soustruh a zase zbraně, to je zbytečně zdlouhavý, navíc tato série je právě o tom cestování společně s našimi věcmi. Nebudeme se úplně vybalovat, akorát tady budeme cestovat na lehko, protože já bych s tím naším tropeognátem novým chtěl proletět, ty bogo, tamhle kolem toho raptora, aby nás nesežral. Ne, dobře, a tamhle juty vzadu. Ty bogo, to je to fakt nebezpečný. No máme štěstí, že už jsme skoro u obelisku. Já bych se tady chtěl akorát proletět a podívat se na krásy téhle z té mapy, jelikož tady není žádný dinosaurus konkrétní, který bych chtěl ochočit, tak úplně neříkám, že bych ochočovat, ale je dost možný, že potkáme třeba nějakou pěknou barvu, co nás zaujme. Potom co se tady proletíme, ježišmarja. No tak to máme blbý. Tak teďka teda rychle a běž pro brokovnici. Naštěstí máme přes 700 zdraví, takže tohle to bychom mohli přežít ideálně. A možná tam ani nevylezou nahoru. No pěkný. Potom co to tady proskoumáme, tak se zkusíme vrátit zpátky na Genesis a tam vyložit au, všechny naše dinosaury. To si děláte srandu, hoši. Dobrý, odbuxem se, rychle si vezmeme svoje věci. On to vypadá, že sem fakticky nevylezou, takže super, bohužel nejdou vyndávat Ečkem, ani nejdou dokonce vyndávat tímhle, musíte fakt to přesouvat po jednou. Takže děkuju vám moc, že mi radíte čas od času. Třeba jak to z toho můžu přesunout, ale ono to bohužel takhle nefunguje. Vyzkoušejte si to ve hře sami. Tak a teďka scouta tady máme z Extinction, teď si určitě vezmeme pušku, to je jasný, vezmeme si brokovnici, to je jasný, vezmeme si gezlín, náboje do pušky a ještě tropeognát sedlo a tropeognáta si tady rovnou vyvoláme, já doufám fakticky, že po něm rovnou ty raptoři neskočí, to by bylo blbý, já se snad ani nebudu... Bug. Pardon za komplikace, tady jsem musel hru zapnout znova. Každopádně zatím se koukněte dolů do popisku, máte tam opět odkaz na internetový obchod G2A, kde se kromě her dají pořídit i komponenty do počítače, periferie k počítači, jako třeba myši a klávesnice a mají tam i figurky a nějaký oblečení. Každopádně my pokračujeme. Tak teď se trochu bojím. Jako takhle, ti raptoři mě nasunuli do zdi tak moc, že to asi spadlo, nebo já nevím, ale každopádně jsem zapnul zpátky mapu Center, tak mi to dalo možnost se oživit. Takže teď se trochu obávám, jestli budu mít svou postavu, anebo jestli jsem o ní přišel, a jestli vůbec budu mít i o obelisku svoje věci. Já teda s dovolením, protože teď se fakt bojím, co se stalo, tak si dám příkaz fly a k obelisku doletím. Jestli chcete, můžete to použít někdy třeba taky, víte, že jsem měl i video návod přímo, jak létat v arku, jak se jako probugnout skrz stěnu, když se vám třeba propadnou věci lávou nebo tam, ale já to teďka dělám fakt jenom za účelem toho, že se chci podívat, jestli jsme nepřišli o věci. A vypadá to, že jsme přišli o věci, tyjo, tak to mě mrzí. No takhle, jako neměli jsme u sebe žádný dinosaury, takže aspoň tak, kromě teda tropeognáta. Hele, ten tady je, Elizabeth, normálně.
Tak já nevím, já ji radši vyvolávat znova nebudu, možná si vezmeme spíš jenom nějakou vyvernu, protože na tý se dá lítat úplně normálně, no a podíváme se tady trochu po mapě. Každopádně je to krásná mapa, ten center, je to fakt pěkná ostrovnatá mapa, kde se můžete proletět, je to krásná tropická mapa, hodně mi to připomíná třeba mapu Island, ale zároveň tady jsou moc pěkný hory, které můžete prozkoumávat, takže kdybyste neměli náhodou kde hrát třeba co prozkoumávat, tak tohleto rozhodně doporučuju. Tyjo, ty hory, no to je... To je moc pěkný. Schválně mi napište do komentářů, která mapa podle vás je ze všech map Arku nejhezčí, na který nejradši hrajete třeba a případně která vám přijde třeba nejtěžší, protože si myslím, že každá ta mapa v Arku je úplně jiná a rozhodně je zajímavý si je takhle vyzkoušet všechny. Jestli jste bystřejší, tak jste si všimli, že ještě jsme v této sérii nebyli na jedné mapě, hele, Stegosaurus, a to konkrétně na mapě Ark Aberration. Na Aberration bych se s váma taky určitě rád podíval, ale to radši v samostatný sérii. Protože si myslím, že by bylo celkem zajímavý, kdybychom tam začali. A dokonce vám předem řeknu, že to bude multiplayerová série, to nebude s Portym, protože Porty, jak víte, tak mi už ohledně točení Arku neodepsal, když mi řekl, že už ho nebaví. On spadl. Dobře, když mi řekl, že ho nebaví Minecraft dinosaur, že už je nechce točit, tak potom už mi neodepsal ani natočení ohledně Arku, i když jsem mu psal víckrát. Víte sami, že ta poslední epizoda s Arku s Portym už je jenom na půl s Portym, protože když jsem tam dostavoval baráček na Kvízlovi, tak on už musel jít, takže už tam nebyl. Ale proč to říkám? Opravdu to s ním být nemůže, Porty nemá čas, Porty má vlastní věci na práci, ale myslím si, že ta série bude s někým, s kým to určitě taky rádi uvidíte. A myslím, že jste s ní ještě žádnou sérii neviděli. Dobře, ale to se teda nechte překvapit, my jdeme prozkoumávat dál, užijte si ještě dnešní epizodu z tohohle Ark Genesis putovního seriálu a tyjo, co to tady je? Já jsem fakt nikdy center nehrál, to vypadá hrozně dobře. Můžu se tady potopit? Můžu se potopit a prozkoumat to tady? Ukažte. Tyjo, fakt že jo, koukněte na to. Vypadá to, že tady bude nějaká odbočka, tak tam schválně zkusíme zabočit. Já doufám, že to není slepý, tyjo, protože já bych nestihl vyplavat. Tyjo, vede to někam? Vede to někam, to vypadá, že by nějaký podzemní město, svítící houby, no tak to neolizujte, ježišmarja, no to je skvělý, počkejte, já dám gamma 3,5, aby jsme něco viděli, jo takhle, a tady můžu skočit dolů, není to náhodou skok pryč z mapy, jako já u sebe žádné věci nemám, takže když tak v pohodě, ale... Wow, tak tohle je fakt zajímavý. Člověk si vplave do nějaký díry a najednou je v obří jeskyni. Tak dobře, no tak proč ne? Vyplavem nahoru. Tyjo, ty krápníky, to mi úplně připomíná ten cave update a cave a cliff update, který má být teďka v Minecraftu. Tyjo. Tak tohle úplně vypadá jako ta jeskyně z toho traileru, co natočili na Minecraftu, nebo spíš zveřejnili na Minecraftu. Pěkný. Tohle to normálně, kdybyste vyfotili a dali to vedle té fotky, jak se mají upravit jeskyně, tak myslím si, že to jako vypadá fakt dost podobně. Sice teda to vypadá, že o tu už se nedostaneme, protože sebou nemáme naši vyvernu, ale musím říct, tohle vypadá dobře. Zajímalo by mě, jak to, že tam nahoře byla vodní hladina, když to všechno takhle teče dolů. Prostě videohry, nebudem to řešit, ale wow, toto vypadá dobře. No počkejte, a stihnu já teda vůbec jako jít na Genesis a vyložit tam všechny ty dinosaury. No tak teď jsem si to asi zavařil, tyjo. Tak jako nejdřív se nám smaže postava, protože nám spadne Ark a teďka se nedostaneme možná nahoru. Vypadá to, že tamhle vzadu by mohl být východ ven, ale no jako jsem rád, že jsem vám tohleto ukázal. Tak snad jste viděli, kam zhruba letím, abyste tohleto případně našli. Eventuálně tady ukazuju teda mapu, takže můžete si to najít i podle toho. No jo, jako takhle, zkusím se odtud dostat ven a kdybychom si náhodou na Genesis nedostali, tak ono to tolik nevadí, protože já ty dinosaury bych mohl i ztratit tím, že by mi to tam spadlo, takže lepší, když se to nestane. To vypadá na dějně, vypadá to, že jsme si vyhlídli zrovna dobrou jeskyni, anebo to bude slepý a jsme v háji, těžko říct. Jinak v tom jezeře byly i perly, dokonce kolem jezera tam chodili i trilobiti, takže kdybyste nevěděli, kde je vzít na mapě center, tak teďka už víte. Prosím, ať to vede ven, prosím, ať to vůbec někam vede, i kdyby to končilo třeba pod vodou. Hele, možná, že to vede na povrch. Tyjo, já bych se chtěl dostat nahoru, já bych chtěl zachránit Antonína právě a doletět s ním ještě na Genesis, to by bylo skvělý, protože vemte si, že kdybychom přišli o tuhle tu postavu, už jsme přišli o věci, všechno, ale kdybychom se odpojili a chtěli se přihlásit bez téhle postavy na Genesis, tak žádný z těch dinosaurů tam je nebude náš a nebudeme je moc ovládat a možná, kdo ví, třeba je nebudeme moc vybrat ani z těch krajopodů, takže všechny ty dinosaury, co jsme ochočili, tak bychom tím kvůli tomu bugu dnešnímu ztratili. No, jsem na to zvědavej. Dobře, tak teďka teda doufáme, to stihneme vyběhnout.
běhnout nahoru bez nějakého souboje, protože nemáme zbraně nic. Já teda pěstní souboj obvykle dělávám, ale ne teda rozhodně se škorpionem, protože to bych fakt nechtěl. Navíc, když dělá zvuky jako ghast, tak to už vůbec ne. Tyjo, doufám, že tady dokážu prolíst. No, tak to jsem zvědavej. Prosím, prolez. Prosím, prolez. Zkus to. Zkus to. Sakra, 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 tak tohle to bylo fakt tak, tak. To mi normálně připomíná jeskyně z Gotika starého, koukněte, jak je to, ježiš, jak se objevil přede mnou, tak to si měl málem zastavu srdce teda, dobře, ok, halloweenský event drsnější, než jsem si myslel, i když tyhleti, tadyhle dinosauři s tím nemají vůbec nic společného, no tak ne všechno tady jsou dinosauři, ale rozumíte, v Arku jsou všechno dinosauři, já jsem dinosaur a vy jste taky dinosauři, no skvělý, titanoboa, bezva, ještě o to tady máme pavoučky, no to je úplně bezvadný, ne vážně, tyhle jeskyně mi připomínají jeskyně ve starém Gotikovi, není tady vůbec nic, je to tady holý a vypadá to jako nějaký nedodělaný level. A jdou po nás úplně všichni, to je úplně jako důlní červy v Gotikovi. To nikam nevede, to nikam nevede, to si děláte srandu. Ne, vážně, to nikam nevede, tady nejde vylíst nahoru. Prosím vás, jestli budete na této mapě, neskákejte do těch děr, neskákejte do těch děr, nebo skončíte jako já, no to je skvělý. Tak pěstní souboj, pojď na pěsti. No tak sice jsme skrvavili, ale očividně, když jich je tolik, tak bez zbraní jsme, bez zbraní. Dobře, každopádně respawnem se, zkusíme zachránit Antonína a ještě se proletíme po této mapě, protože to by byla fakt škoda, kdyby jsme ji neprozkoumali jenom kvůli tomu, že jsem zapadl hnedka do první jeskyně a hned to takhle dopadlo. Ale každopádně, zajímavý určitě, pěkný místo. Nevěděl jsem, že pod tou mapou je takovýhle komplex. Koukněte na něj normálně, on chtěl jít za mnou, on mě chtěl chránit, no to je úplně skvělý. Tam nemůžeš, to je pod vodou, to je jako ani kdybys byl tropická vodní viverna, tak to nepůjde. Hele, pojď za mnou, tady mě to vyhazuje a ježišmarja, netop se tam. Normálně hlavu v kýblu a hledá mě. To je taková halloweenská tradice, vlastně se hledají jabka v kýblu, že jo, takže to tady máme takhle tematicky. Tak prosím tě, přistaň někde, ideálně na stejném břehu jako jsem já, protože já už to nepřeplavu s tou svou staminou a yes, máme ho tady bezva, tak jo, tak očividně nakonec všechno se v dobré obrátilo a i když jsme teda přišli o všechny věci, tak jsme zpátky na vyverně, no nebo se říká spíš zpátky na koni. Každopádně skvělá mapa, hele, tamhle vzadu to je i zasněžený, tak tam se skočíme taky podívat, máme nový den v Arku. Takže to uvidíme hezky v novém světle a doufám, že potkáme teda něco halloweenskýho, tyjo, protože zatím, co jsem koukal, ty pavouci, ty byly zajímavě zbarvení, viděl jsem ještě dole v jeskyni Omnisaura, což je takový ten dinosaur, co se používá na kradení vajec, protože on vejce bere do rukou a všechny vyverny, když jim třeba kradete vejce, tak se naštvou na něj a ne na vás, což je velká výhoda a vlastně jsme to skoro využili v sérii Scorcher, kdybyste se chtěli podívat, ale co chci říct, tak ten byl nějak oranžově zbarvený, ale jinak zatím nic moc, tyjo, ale toto... Koukněte na ty obří vodopády a ten létající ostrov uprostřed, tak možná proto je to centr, protože je to tady takhle kolem nějakého zajímavého středu, no tak to je rozhodně pěkný. Tak je fakt jako, že ty názvy map tady dávají celkem smysl, že jo, vyprahlá země, vyhynutí, nebo tady právě prostě kolem středu, nevím, jestli to je nějaká adaptace na chodí pešek okolo, ale každopádně dívat se tam nebudem. Ty jo, ještě nás k tomu zastihly blesky, no tak to je úplně super, to mám radost. Zableskne se ještě aspoň jednou do toho sněhu a k tý vyverně, to by bylo úplně skvělý, ty jo. Tak tohle to se velice povedlo, to je fakt dobrý. Dobře, tak jo, aspoň jsme si ukázali teda zase další bar. Jo, vidíte, že tady máte teda i takhle přímo sněžnej, vypadá to dobře. A víte, kam bychom se mohli ještě podívat? Tamhle na ten středový ostrov, protože očividně to pod sebou má nějaký komnaty, kam bychom mohli zaletět. Ty jo, tady je to fakt pěkný. No dobrý. Blesky lítají k zemi a doufám, že neschodí k zemi nás, protože to bych fakt nechtěl. Ale naštěstí takhle tady fyzika nefunguje, takže dobrý. Nemáme bleskovou vyvernu, aby nás předtím nějak ochránila. No navíc, ono nás by to srazilo k zemi tak jako tak, ale ta vyverna by to možná přežila. Koukám, že tady je spousta argentavisů, takže už vím, kam chodit na argentavis na této mapě. Ještě, že máme vyvernu, to jsme pro nějak neviditelný normálně. Vidíte to, tady máte ještě T-rexe dole. No, pěkný toto je. A máme tady takový klidný místečko, kde by si šlo třeba postavit baráček. Ale tady, kdybyste mi normálně řekli, že jste na Aberrationu, tak až na to, že tady nejsou žádný houby, tak bych vám to ty ověřil, protože tady je takových patříček, odkud můžete spadnout, a takových skal. No je vidět, že si vzali tvůrci při tvorbě nových map prostě inspiraci z toho nejlepšího, co už vytvořili předtím. Tak tahle ta mapa, ač je názvem docela neviditelná a vůbec mě to prostě nezaujalo tím, co jsem viděl za fotky nebo tak, tak musím říct, že je to opravdu moc pěkná mapa, teda, aby tady by mohlo být tak
taky dost zajímavý, takže doporučuju. Jako kdybychom na tohleto měli nějakou sérii, kde to hodnotíme, tak tohleto má normálně 69 z 70 citronů. Fakt moc pěkný. Dobře, každopádně kvůli počasí nevidím bohužel žádný obelisk. Takže kam se půjdeme ještě podívat a kde jsme rozhodně nebyli, je jich mapy a tam bychom mohli už nějakou cestu na Genesis domů najít. Jako je to tu pěkný, i když jsem sem nešel teda kvůli nějakému konkrétnímu dinosaurovi, tak aspoň teda ty scénery je dobrý, ale už se těším domů, už se těším, až tam ty dinosaury všechny vybalíme a doufáme, to nespadne a všechno se nám nesmaže, to by mě asi zabilo. Co tamhle vidím, vidíte to taky? To vypadá, že tam nahoře je snad nějaký hrad? No tak to nejsme od toho Ragnaroku zase tak daleko, tam byla taky spousta map, i na Valgueru jsme našli dost pěkný starodávný město, ale tohle teda, to vypadá opravdu dobře. No přestanu držet shift, každopádně ať tam doletíme a prostřihnu vám to, protože tohle to vám chci ukázat. Ale ne, tady je nějaký výškový limit, kvůli kterému se tam nemůžeme dostat, no naštěstí aspoň vidíme, že ta skála očividně je nějaký obr, který drží ten zámek krásný přímo na svém hřbetě, no vypadá to skvěle. Ne, ono je to mimo mapu, že jo? Že je to mimo mapu, nebo tam Devilist myslíte po svých? Počkejte, já se schválně mrknu na mapu. No jako teoreticky, je to úplně na kraji mapy, třeba by to šlo? Tyjo, ale jak? Myslíte, že tady přímo budou nějaký schody, na který může člověk jako přistát, třeba aby vylezl až nahoru? No, tak potom se budeme muset podívat. Tak bohužel možnost vyletět nahoru nebyla ani uprostřed téhle skály v jeskyni, prostě nikde, vždycky nás to flak nebo tenhle ten magický strop, takže když už jsem dneska použil jednou příkaz fly, tak já bych aspoň rád zkusil použít ještě příkaz ghost, protože kdyby se nám náhodou povedlo tohleto proletět, počkejte, ghost, tak... Jo, hele, koukejte, proletěli jsme tu bariéru, tak se můžeme podívat, co tady nahoře je. Jako jsem si dost jistý, že se sem nejde dostat, no, koukněte, vyletěli jsme, tak teď jsme se koukli teda někam, co jsem vám ani nechtěl ukázat, já si to radši takhle přiblížím. Tyjo, koukněte na to. No to mi neříkej, Porty tady má dokonce i vlastní svatyni. Myslím si, že právě jsem vám, Farku, ukázal místo, kam se vůbec nejde dostat, protože tady ta fyzika nějak nefunguje a navíc nám to taky nechce pustit dinosaury nahoru skrz vzdušnou bariéru, takže pokud bychom nepoužili příkaz, tak tohle to vám asi neukážu. No dobrý, myslím si, že dobrý závěr, jako určitě týhle z té mapy, ukázali jsme si vlastně něco dalšího. A když se tak rozhlížím, co bych vám mohl ještě ukázat, tak jsme si vlastně ukázali všechny zvláštní biomy, co tady máme. Byli jsme tamhle vzadu tady, viděli jsme ty obří vodopády, no já myslím, že úplně všechno. Tak jo, vezmeme vyvernu teda, omlouvám se za použití příkazu, ale prostě chtěl jsem vám to jenom ukázat. Vy to samozřejmě hrajete normálně tu hru, ale já když už mám třetí sérii a navíc vlastně už takhle ve finále skoro, tak už prostě jsem si řekl, že vám to ukážu tímhle způsobem i za cenu toho, že teda musím k tomu použít příkaz. Kdybyste chtěli takhle zkoumat ty mapy, normálně mrkněte na video, jak lítat v arku, nebo jak čítovat v arku, nevím, jak se to jmenovalo, to moje video, a tam to případně najdete. Aplaudneme našeho předivšího a dámy a pánové, vydáváme se domů. Tohleto chci rozhodně vidět, jdeme na Genesis. Já se tak těším domů, já se tak těším na hlnu, to bude skvělý, až uvidíme zase toho našeho kulišáckého robota, to bude úplně bezva. Tak jo, objevíme se doma, jsem zvědavý, jestli jsou tam všichni, tyjo, doufám, že se jim nic nestalo, protože jestli tím bugem se mi smazaly i věci tady, no tak to fakt nevím, to ať mě sežere pteranodon normálně. A že by to trvalo, tyjo, když já jsem takovej kus, už mě 74 levelů tady v té hře, to už jsem normálně kmet. Tak, hlna mě přivítal rovnou do stěny, skvělý. Tyjo, máme tady všechny, hele, tady je papyrus, vyběhneme ven, tady máme střechu, taky dobrý dinosaurus. Koukněte, tady máme normálně Adriana, Karla, Mangoranga, tady normálně máme venku Magmasaura, no to je skvělý. Ježíš Maria, my tady máme i ty deinonuchy, bezváhlí, dají nám tady opičáci, David a Tomáš, no super, super, super. Tak jo, ale na to, abychom vyndali ještě další z našich dinosaurů, tak se potřebujeme dostat něčím lítající. Ideálně směrem k obelisku a tím pádem já si vezmu něco úplně ikonického pro tady Genesis, nemluvím teďka tady o Astrovi, který nám tady lítá, ale mluvím spíše o tomhletom Bloodstalkerovi, no jo, to je krása, to se proletíme. Hele, a tamhle plavou Megachelon, no to je skvělý, chvilku si tady plavete, lítáte, chvilku si plachtíte, jak mi to tady chybělo, no to je úplně super. Tak jo, tady každopádně vystupujeme, tady nás totiž čeká, pokud se nepletu, mise a zároveň taky místo, kde se stejně jako u obelisku můžeme stavit pro naše dinosaury. Je možný, že jsem si spletl ostrůvek, ale doufám, že jsem si ho nesplet. Ne, jsme tady správně, úplně bezva. Tak vyskočíme si nahoru, vystoupíme si, no a vzhůru směr teda pro naše dinosaury. Koukněte na to normálně, kolik jich tady máme. Nejsou pryč? Ne, jsou tady úplně všichni. Máme tady normálně Kecala, teda máme tady normálně...
máme tady normálně robota z Extinction, máme tady Argentavise, máme tady Gachu, tadyhle máme dokonce i Gazbexe, povedlo se nám sehnat i Velonasaura, máme i tadyhle Managarma, což jsem moc rád, máme tady Tropical Crystal Vivernu, máme tady dokonce i Snow Owl, tady máme další Viverny, tady máme Griffy, no Ježíš Maria, no prostě skvělý. Jsem rád, že se nám tohleto povedlo, ještě si zbalím asi, myslím, svůj největší klenot sebou a možná, že vám to kvízla i tady vyhodím, ať se na ně ještě můžete podívat. Každopádně, dámy a pánové, jestli vám ta série líbila, rozhodně zapněte odběr, zapněte zvoneček, uvidíme se i u dalšího arku a zase příště teda. Díky moc, dobrou noc a jo, a mrkněte na webmaxstron.cz, jsou tam trička, náramky, kde mám náramek. A ty už jsi ho koupil, a nebo ne, nevím, možná to bylo cringe, pardon. A taky tamhle ty polštářky. No nic, to už je všechno, mějte se a zatím teda, čau, arku zdar.